jak jemu. Myslím, že ho šikanují. Snášel jednu ránu za druhou. Pánové, je tady všechno v pořádku? Kdo sakra si? Dokud se neobjevil jeho ochránce. Proč se na mě tak hodně? Protože v nás vidím zpřízněný duš. Ale i on... Mami, tohle je Dylan. Má svůj tajný plán. Tady nemůžeš být. Tak mě vyhoď. Je na něm něco divného. Pořád nevíme, co se tady děje. Je to bouda. Zhoubná posedlost. V neděli večer na Prima Love.